Člen rožmberského rodu, o němž dnes budeme hovořit, prožil notnou část života v politických i válečných bouřích za Přemysla Otakara II. Panujících. Jeho osobní historie se s historií Železného a Zlatého krále značně protíná. Přemysl Otakar II. Nemá nástup na trůn lehký. Vztah s jeho otcem Václavem I. je díky jeho vzpouře tak napjatý, že nějakou dobu stráví ve vězení na hradě Přimda. Politika, která je rozdělila, je však po čase opět spojuje zpět. Když 23. září 1253 Václav I. umírá, všichni očekávají v Přemyslovi silného panovníka. Tím Přemysl II. Opravdu je. V Čechách začíná éra velkého budování, ale též i silných politických bouří a válek. Nutno podotknout, že svět nebyl v dané době klidným místem, kde si v Mongolsku domorodý náčelník Čingischán sjednocuje okolní kmeny a dobývá obří území, sahající od Asie až po Evropu. Století, to je doba plná válek, na níž i sám Bok I. zakládá svou kariéru. V rodu Rožmberků půjde o osobu zřejmě uznávanou, neb jméno Bok se v dalších generacích několikrát opakuje. O jeho narození a dětství toho nevíme prakticky nic. Je prvním známým nositelem predikátu Voko de Rožmberk. Vydal jej Václav I. 22. června roku 1250. Podle této listiny můžeme usuzovat následující věci, tedy že byl Bok I. z Rožmberka politicky činný, a to již před rokem 1250, a také, že již byl podle tehdejších zákonů dospělý. Po zmíněném roce stál v centru politického dění v Českém království. Podporoval a aktivně pomáhal králi Přemyslu Otakaru II. Listina ze 7. června 1255 se o něm zmiňuje jako o nejvyšším maršálkovi Českého království. Právě v tomto roce s králem táhne na křížovou výpravu do Pruska. Účastní se v pádu českého vojska do Bavorska a přežívá i porážku u Mieldorfu v roce 1257. 12. července 1260 se aktivně s Otakarem II. Podílí na porážce krále Béli IV. U Kresenburnu a za úspěch mu český král udělil úřad hejtmana Capitaneus ve Štýrsku. Se ziskem moci Bok I. svou pozornost upíná na Poddunají, přesněji řečeno na plenkeberské dědictví, ztracené jeho otcem Vítkem III. Z Prčice, které se snaží získat zpět. V roku 1259 zakládá ve Vyšším Brodici terciátské opatství. Podle některých nepodložených tvrzení tak činí poté, co jen o vlásek uniká smrti utonutím v řece Vltavy. Právě ve Vyšším Brodě pak nechává zbudovat v kostele Panny Marie hrobku, která pro rod Rožmberků bude fungovat do jeho vymření. Jeho soukromý život je i dnes pro nás velkou záhadou. Je nám známo jediné jeho manželství s Hedvigou ze Šternberka. O ní víme pouze to, že přežila svého muže o 50 let, což nám může naznačovat, že mezi ní a Bokem I. byl vyšší věkový rozdíl, anebo též, že Bok I. zemřel docela mlád. To z důvodu neznalosti jeho data narození nemůžeme s určitostí vědět. Víme však, že Bok I. umírá 3. července roku 1262. Pohřben je ve zmíněném cisterciáckém opatství ve Vyšším Brodě, které tomuto účelu bude sloužit po dalších 349 let. Bok I. s Hedvigou ze Šternberka po sobě zanechává dva syny, Jindřicha I. z Rožmberka a Vítka II. Z Příběnic. A právě o prvním zmíněným se budeme zaobírat příště.